jenom pravé bojky. Čtyřicet. MTS Racingu na nové soutěži brala ohled na rozpočet na celou sezónu. Všechno fungovalo perfektně, takže tam necháváme to, co jsme jeli, i gumy, všechno stejný, akorát nějakou údržbu kontrolujeme, ale necháváme to, co tam bylo. A doufáme, že to bude na ně, no. Že to třeba někde nevyspne, už to vypadá, že bude pršet, ale... Gratulujeme.